svatýho Matěje. Když se slunko zasměje, chodívá tam hezkých panen, jak když máku na se je. Chodilo tam hezkých panen, jak když máku na se je. Je Matěje, anebo Matěje nie je? Tohle přeci, tady musím mít nějaký omyl, není Mikuláše. Já přeci pamatuju, Matěj, to se to tady hemžilo, tady byly krámky, sučuk. A já jsem to měl tak krásně připravený pro vás. Mám tady tu pásku, dejte ji nahoru pěkně, tak. A kdybyste mě podali nůžky na polštáři, tak. To se teďka hodně dělá v televizi, že se přestřižou pásky, když si to dělával pan prezident Poincaré, když zahajoval výstavy hyacint. Takhle bych to byl přestřih. Sem bych byl dal ty nůžky, objal bych pár starších pánů a mohlo to být zahájený. Jestli to není tím, že jsem tady 50 let nebyl. No tož tady, u těch závor, a taky se říká Štanajky, ty jsou starší než jsem já, ty tady byly ještě za Rakouska. Krsty jsem chodíval do školy a ze školy a pořád tady byli a teď jsou tady zas. Tady u těch šraněk, u těch závor začínala Matějská pout. Tadyhle hned zatím už byly ty stánky a to se táhlo a táhlo a táhlo tam nahoru. Tomu kopečku přes Exercírák, jak se tenkrát říkalo, co stojí ten hotel. A prostě nahoru a to byla jedna a vedle druhý a teď to tam šlo. Tady to začínalo. To budeme muset najít asi někde jinde a já si myslím, že to bude asi... No, kde by to mohlo být? Někde u Juldy Fuldy. Protože po té doby, co nám postavili Grindezi výstaviště, to je jediné místo, kde se dělají atrakce, ne? Budeme k Juldovi Fuldovi. Co to je? No a jsme tady, u Juldy Fuldy, Matějská pouť, ale já jsem, myslím, mám zapomněl říct, jak to vlastně celý vzniklo. No tak za 3 roky to bude 1000 let, to zase budeme mít nádhernou příležitost něco oslavovat. Tedy 971, kníže Boleslav II, to nebyl ten Boleslav Ukrutný, co nám zabil Venouška, to ne, to byl jeho syn, šel na hon. Tam, jak jsme byli teďka, tam k Matěji a tam do té krajiny. No a z ty rokliny na ně najednou vylítnul medvěd, ale obrovský medvěd, ukrutný medvěd. A povídá mu, pelicháš? No, Boleslav, cechal nepelichám. A jak to, že nepelicháš? A jde po něm, on pak, jdeš táš tu ruku blíž, já jsem kníže. No, slovo dalo slovo. A ten medvěd po něm a... A Boleslav neměl žádné zbraně, on šel na huby, tedy proč zrovna, asi na smrže, ty douhy jsou časný. A bylo by to zle dopadlo, ale objevil se tam takový starý Čech malej a měl takovou hůl a také s ní prašil a povídá kst, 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 na toho medvěda a ten utek. A Boleslav říká, prosím tě, kdo ty seš, že máš takovouhle moc, no a on povídá, já jsem Matěj, já tady bydlím, já jsem Matěj. A zmizel. No tak Boleslav přišel domů a povídá biskupovi svýmu Vojtěchovi,
povídá Vojtěch, sundej mitru, sedni si, já ti něco povím. A řekl mu to. No, Vojtěch povídá, no, Bolo, tohle, co se musí nějak, to je boží znamení. Ty tam musíš postavit kostelíček a nechť Pražané každý rok tam táhnou děkovat, že to takhle nějak dopadlo. No a od té doby Pražané táhnou k Matěji a tady je ten prostor, kam často táhneme děkovat, že to tak nějak dopadlo. Tak půjdeme dál, ne? Já se vám přiznám, já tuhle část Prahy mám moc rád. Ona patří k mému mládí, jak patří taky do 20. let, ačkoliv vlastně vznikla 1891, když tady udělali jubilejní výstavu, tehdy čeští grundeci, nebo grundici, nebo jak pak se jim říkalo, ne, grundik to je něco jiného, grindeci. No a mezi nima byl starý Křižík, já jsem starýho pana Křižíka moc dobře znal a on mě tam o tom moc vyprávěl, jak řídil tramvaj tady, jak na to musel mít povolení a zřídně od císaře pána. No a pak tady byla výstava v roce 1908, na ty jsem se ztratil, tam byly 3 roky a našli mě tamhle u ty hlavní v roce 48 nebo 9, jak tam sbírám vstupenky. Čím jsem prozradil vlastně svůj sklon podnikatelství a vytřídušství, že ano? No a potom jsem sem chodil strašně rád, jak jsem rost, na veletrhy. Tady se odbývaly veletrhy a hospodářské výstavy a já jsem strašně rád sbíral ty prospekty. Já toho měl plný almary doma. A tady jsem viděl pumpy bratří Zikmundu a když olej, tak Mogul. No a prostě, jak jsme se tak rozvíjeli obchodně. A já jsem sem strašně rád chodil a tak bych, jak jsem stárnul, ty dospíval, tak jsem koukal po holkách. A měl jsem tenhle ruch a tenhle fofr tady strašně rád. A tady bývaly takové podniky, jako byl třeba Slon, kterého potom, restaurace ve Slonu, kterou potom odstěhovali tam někam do Roztoka, pak ji zbourali. A řada jiných věcí, některé si tady zachovali, jako tam takový jeden pavilon. Tady je ta restaurace, tady je lapidárium a to z tohohle udělali, myslím, nějaký ateliéry sochařský a malířský. No a tady, jak víme, nebejt této budovy, tak se nemáme ani kde sjíždět. Já sám jsem tady zažil hodiny a týdny a dny velice uvědomělých řečí, které už si nepamatuju a nikdo jiný taky ne. A to se odehrávalo většinou tady. A proto tohle místo mám rád a proto jsem si tady na tu pouč tak trošku zased. Protože mě připomíná nejenom toho Matěje, kterého jsem znal, tenkrát z Havlíčkovy ulice v Dejvicích, kde jsem bydlel, ale hlavně v té době těch veletrhů a toho takového něčeho bezstarostného a veselýho a pěknýho. A mně je jasný, že člověk se chce bavit jako dítě a čím má větší problémy před sebou, tím si chce víc ulevit, ale tady ta zábava mě trochu vrtá hlavou, protože kdyby se člověk na to díval jenom nepatrně symbolicky, a nepřipomíná vám to takový Einzlík, ve kterým se člověk pohybuje a chce se z něj dostat a jde nahoru a dolů.
A takový einclík vlastně máme každý, víceméně ve své duši. Každý lítáme v tom einclíku a chceme se dostat ven a zkoušíme to tak a naopak. A pak jsme nahoře, už si říkáme nahoře, dělka jde dolů a člověku se toho trošku divně u toho vágusuje a teď je to zavřený, teď tam s tím rumplu jak v opice, už to jde nahoru. Je to trošku, ale nebudeme se na to dívat symbolicky, nebudeme si kazit náladu. No já vám povím nějakou anekdotu, než ten vlak přijede. Třeba jestli znáte o tom, jak pan Roubíček potkal pana Kona a povídá mu, pane Kon, co dělali včera večer? Byl jsem v divadle, prosím jich. A na čem? Na opeře. No, a co hráli? No, Libuši. A jaký to bylo? Půl druhý jsem se podíval na hodinky a bylo teprve půl devátý. To byla krátka na tyhle závody. No tak tohle to je taky docela hezký kousek Prahy. Tady ta plovárna občanská, tady jsme zažili moc legrace. Jsem tam byl ještě jako člen Sparty, pak APK. Taky jsme se namazali na černo. Jsme tehdy byli proti diskriminaci a hráli jsme polovodní černý proti bílým a tady z toho mostu jsme skákali do vody. A ten most je velice pěkná věc, podívejte se na něj. To je docela pěkná secesní věcička, a taky nedodělaný. Tady vidíte, jak schází na každém tom oblouku 8 těch blisů. To otcové města slíbili dodat tenkrát a nedodali. To se nějak zamluvilo nebo co. Teprve asi 50 let. A potom je to jeden z těch mostů pražských, co vede od někud nikam. A sakra, tamhle něco schází, ne? Neschází, to jsem jenom zdál. No, tak to máme zavřený, tak... No tak si povíme nějakou anekdotu zatím, ne? Třeba o tom panu Kónovi v New Yorku, jak se to stalo. Jak šel přes ulici a zrovna se vracel kardinál Spellman ve svém Cadillacu. No pan Kón se leka upad, šofér zabrzdil, nic se nestalo. Kardinál Spellman vyběh ven a jde k panu Konovi, říká, pane Kon, co pak se stalo? Je vám něco? Ne, nic mi není. Uhodil jste se? Neuhodil. Vodřel jste se? Nevodřel. No, tak zaplať vám, že to tak dopadlo. Já vás dovezu ho domů. Pan Kon přijde domů, paní se na něj dívá, říká, co seš takový nějaký divný? On říká, ale to vypráví, co se stalo. A ona povídá, Kon, seš mešuge nebo co? Upadneš před Cadillacem kardinála Spellmana a řekne, že ti nic není, že jsi zdravý. No samo sebou máš páteř na 3 kusy. Už nikdy nebudeš chodit. No ty ho musíš žalovat. On je pojištěný, ty dostaneš peníze. No tak se to stalo. Pan Kon žaloval a byl u soudu v tom kolečkovém křesle. No a vyhrál to. Vyhrál 400 tisíc dolarů. Jakožto chůze do smrti, do konce života neschopný člověk. No a bylo tedy po procesu, bylo po při a kardinál Spellman odchází a zastaví se u pana Kona a říká, pane Kon, tak vám gratuluju. My dva, vy a já, my dobře víme, jak to vlastně bylo, že ano. Ale na jednu věc vás upozorňuji, vy už asi nikdy nebudete smět vstát z toho křesla, protože kdybyste vstal a kdybyste udělal pár kroků a oni se to dozvěděli v pojišťovně, tak budete ty peníze muset vrátit a budou vás žalovat pro podvod a taky vás zavřou. Tak vám přeju, abyste si pěkně poseděl. A odchází a pan Kon se za ním dívá a říká, moment, pane kardinále, moment. Já z toho křesla nevstanu. Já se teďka nechám dotlačit na letiště, tam se nechám přenést do aeroplánu a poletím do Lourdes. Tam se nechám vynést do toho křesla, nechám se dotlačit do ty jeskyně, co je Panna Marie. A tam, pane kardinále, tam se stane zázrak. A co vy na to, pane kardinále? Vlak jede.
No tak tady máme tu Letenskou pláň. No tak ta patří k mé subjektivní Praze, ne jako Praha hračkářská, spíš jako taková Praha hravá, víte, tak já jsem tady v roce 1912 viděl sokolský sled, to byla ta doba před první světovou válkou a mělo to takovou dost nacionálně politický význam. A byl slavný ten sled tou pěknou cenou maratonský běh. Napotk ještě před válkou tady lítal francouzský letec Pegout. V Praze jsme mu říkávali Pegout, on se psal tak Pegout, asi to byl Pegu, pak padl ve válce první světové. A to byl první muž, který nám tady Pražákům ukazoval akrobací leteckou, lítal hlavou dolů. A říkalo se, že to je letec Lidumil, protože nad Libní a nad Smíchovem tak lítal, že to ukazuje dělnické třídě, prý, by se dneska řeklo, dělnické třídě lidem, kteří neměli na to peníze, a on zatím dělal reklamu, no ale to je jedno, výborně to uměl. Tak to si tak pamatuju. A potom tady dole bývaly cirkusy, samo sebou ta pláň vypadala trochu jináč, nebyla tak splanírovaná. Tamhle to byl víc park, tam byla Slávie, tadyhle dole, to byla skromnější Sparta, byla tam Soje, ale zase ne tak nafrněná, jako je teďka. No a byly tady takové roklinky a děti si tady hrály a jedna ta roklinka je zasypaná zbytkem toho domu, co se zřítil tenkrát na Poříči, tak asi 29 to bylo, jestli se pamatujete. No a potom tady byly v tom období mezi dvěma válkami, 20. letech, se tady děli takové věci, jako byly tady dostihy klusáků, tam jsem chodil, tamhle bylo třetí místo, tady byla hlavní tribuna, tam vždycky to trošku byl tím směrem. Byla dráha pro cyklisty, kteří jezdili za vodičem. Vodič ten byl, měl taková, byl na motocyklu, měl ta řídítka velmi dlouhá, aby seděl zpříma, rozrážel vzduch a za ním šlapala, koukal dolů a šlapal. Já nevím, co z toho mají ty lidi. Oni objedou celý smět, ale vidějí než ten asfalt. No každý jsme jiný, přitom jsme každý nějaký, to se nedá svítit. Tak to tady bylo. Pak se tady odehrávaly různé atrakce, jako třeba za vstupné ovšem obrovské ohňostroje, italské. Na jednom takovém ohňostroji jsem si namluvil jednu dívku. Tenkrát jí bylo 18 a mě bylo 19, bylo to v roce 1924. A pak jsem si ji vzal a ona mě má dodnes. No jak je spokojená, to je její věc, do toho nikomu nic není. No tak takhle to tady vypadalo. A já bych vám rád pověděl jednu příhodu, na kterou nikdy nemůžu zapomenout. A to je totiž obrovská senzace, která se odehrávala s Edipolem. A jestli se nepletu, tak jsem o něm už mluvil, jak jsem vyprávěl o těch prvních poválečných filmech, těch seriálech Bíčí oko a Liberty a Mosasná koule a Tygří tvář a jak se to všechno jmenovalo, bylo to nádherný. A ten Edipolo, to byla hvězda hlavně toho Bíčího oka. A snad ty době už mu ta hvězda dohasínala, on byl v Evropě a rýžoval. A dělal asi v těch hlavních městech takové podívané. A jedna taková podívaná se odehrávala v Praze a jmenovalo se to Přepadení rodiny farmáře Kuka. A to se odehrávalo právě tady. Já jsem při tom byl. A na to nikdy nezapomenu, protože no nás tady bylo moc. Říkalo se 60 tisíc, ale to snad ani tolik ne. A vyprodaný to bylo a tadyhle byl trávník, tady byl ten vjezd do takový prkený ohrady a tady bylo to ta dráha dostihová, uprostřed byl trávník a po dlouhé době, čekali jsme strašně dlouho, se najednou začali kodrcat 4 nebo 5 takových krytých vagónů, krytých vozů, covered wagons, jak se říká, jak měli ti pionýři na Divokém západě. A kodrcali se, až se tak dokodrcali doprostřed. A z toho se vykodrcali takové malinké figurky, to bylo všechno daleko, šli jak oblečené a začali vypřáhat koně a ty
voze dávali do čtverce, no to víte, to trvá. To trvalo snad hodinu. A lidi byli nepokojní a když to všechno udělali, tak nic. No tak lidi začali tak pokřikovat a ono nic. To byla ta rodina toho kuka. Potom se otevřeli tamhle zase vrata a na Bělouši, na Šemínku, jel kauboj a za ním patřičné vzdálenosti další kaubojové mával širákem a objel to lidi, jásali, to byl právě on, Eddie Polo. A zase tam zajel. A ten kuk asi chtěl spát, ta rodina. Asi si říkali, půjdeme spát, ne? A nic. Na lidi zase tak runcali a zase se otevřeli vrata a zase objel ten Eddie Polo, všecko mával, oni už tolik nejásali, on tam zajel. No a ten kuk říká, děti, půjdeme spát. Asi si představuju. Přepadnou indiáni. Ovšem, ty nějak váhali, pak se převlíkali do kostýmu, který si půjčili někde v divadlech a taky ty koně neznali se chystáren. No a když to měli ty Sioux-ové a Apache-ové pohromadě, tak vyrazili po dvou, po třech, po pěti a jeli a dělali. No a jezdili okolo, no ten kuch povídá, přepadli nás. Tak otevřeli kufry a vyndali takový puštičky, vždycky se objevil obláček a za dlouhou chvíli puc a zase obláček, puc a zase ty indiáni obláček, puc. No napínavý to bylo strašně, to trvalo taky půl hodiny. No a když už lidi opravdu říkali, no tak tohle není žádný přepadení, tak najednou tam na tom koni vjel Eddie Polo s tou svojí svitou. Měli ty kolťáky nízko položené, tak je vyndali a teď stříleli a stříleli. No indiáni povídali, ten náčelník, asi Inčučuna, patrně povídá, je tady Eddie Polo, jedem domů. A odjeli. No Eddie Polo s tím širákem jede okolo. Jenže lidi volali, lidi na něj volali, ale ne sláva. Oni na něj volali, vrať nám peníze, ty rošťáku. No on myslel, nerozuměl česky, že to znamená sláva, mával. Oni volali dál, tak oni mu to přeložili, on byl Maďar, údajně. No tak to objel a pak už to neobjel a odjel. No a pak nastalo přepadení, ale ne tedy rodiny farmáře Kuka, ale poklady na pokladníku. Jenže pokladny, boudy prkeny už tam nebyly a pokladníci už s penězma byli pryč. No tak potom tam chodili lidi a říkali, uklidněte se, to se Čechům rádo říká, uklidněte se, v pořádku, jděte domů. No tak tam někoho zbyli, já nevím koho, asi nevinnýho, to se taky u nás děje. Na peníze jsme nedostali. A od té doby se říkala anekdota v Praze, kdo je nejsilnější muž světa. Eddie Polo, protože se mu podařilo vytáhnout na Letnou 60 tisíc volů. No tak to je tak asi všecko, co vím o přepadení rodiny farmáře Kuka. Jak to s nima dopadlo, to nevím. Jenom jsem slyšel, že ten, co to pořádal, potom v expresu do Berlína dostal nafackováno od Eddie Pola. Jsem jenom slyšel. Měl se jmenovat ten pán Karel Anton. A to už jako ze Švejka. Ale stejně to krásný pocit, vám řeknu, stát si pevně na budově ministerstva vnitra a dělat indiána. A nic se nestane. To je ta nová koncepce. Ale musíme si dát pozor, aby nám do té koncepce někdo nenasypal antikoncepční pilulky. Aby se nám to děcko nenarodilo mrtvé. Tak to byl jednou jeden rebe a ten věděl na všechno radu. A přišel k němu jeden muž a povídá mu, rebe, mě chcípají slepice, já nevím, co mám dělat. No tak on mu dal nějakou radu a povídá, zavolej mě, jak to dopadne. No za pár dní on ho volá a říká, rebe, ty slepice jsou nemocný, dala podat chcípají. Tak on mu dal zase nějakou radu. A zase bych ho zavolal. No, tak on ho za pár dní a říká, rebe, já si nemůžu pomoct, ty slepice porad cípej. Tak on mu dal zase radu. No ale za pár dní ten ho volá a říká, rebe, škoda, já už nemám žádný slepice, ty slepice bych cípali. A ten rebe povídá,
Ty už nemáš vůbec žádný slepice? Ano, nemám. A to je škoda. Já mám ještě tolik pěkných rad. Jestli pak jste poznali, kde sedíme. To je Brusel. Tady. Pavilon. Brusel 58. To jsme sem dokutáleli z Bruselu. Velmi úspěšná restaurace. Tadyhle jsem chodil do školy. Za první světové války to byla dívčí škola původně. A já jsem tamhle Vinařská ulice. A tohle dolů to je Kostelní ulice. To je Praha 7 tady okolo. Tam jsme byli v té škole pro chlapce a tam nám dali vojáky Maďary. Maďar Ember, Jů Ember. Fizetný feur, fekete růža, ala slugája, kesenem sepem, megfagyó dírmek. Mluvím brilantně maďarsky, už jsem nevím, co to je, možná, že to je trošku zprostý, já nevím. Ten kostelíček s tím hrobečkem, se v něm pochován Václav Hore, jak jsme o něm minule mluvili, to je právě na konci té Kostelní ulice. A tadyhle jsou platany a ty mě vrtají hlavou, protože ty tady byli, když já jsem byl kluk a už byli takhle veliký. Že by byli přes 100 let, že by mi nějaký dřevolok to vysvětlil, jestli je to možný, že platan roste tak pomalu. My v Praze nemáme moc, máme pěkný, veliký platan dole na Kampě, tam proti, není to na Kampě, proti francouzskému velvyslanectví, ale v Paříži je hodně. No a teďka tady sedím a čtu si dopisy, které dostávám. S těmi dopisy to je dost těžký, protože já rád dostávám dopisy a hlavně, když mě chválí lidi, ale nemám dosti tajemnictva, aby odpovídalo. A sám, kdybych to dělal, tak bych nemohl dělat nic jiného. A to prosím neříkám, abyste mi nepsali, já to rád ráno otvírám, já si připadám strašně důležitý. No ale když neodpovím, tak mě to nesmíte mít za zlý. Tady mě zrovna píše jeden můj kamarád, mě připomíná, jak jsem bydlíval na Hradčanech, že to jsem prý vynechal. Já tam bydlel v takovém suterénu a díval jsem se z okna na chodník, jak tam chodily boty. A zajímavé je, když se dneska díváte na boty, to jednou udělejte, až půjdete po Praze, takový čistý věm, dívejte se na boty. Jak málo lidí má čisté boty, ačkoliv to vlastně nestojí žádný peníze, než trochu času. A mladých lidí, ježminátko, to jsou boty. No, a nebudeme brojit, teďka se brojit smí, tak už to nemá takovou cenu, že ano. A on mě připomněl, ta Hradčana, a mimo to mě připomněl, jak jsme chodívali do Daliborky, dolů do sklepa hrát Gottes. To byla zakázaná hra. Gottes Segen weit und breit, neboli Boží požehnání. Já jsem býval hravé kotě jako mladík teda. A tam to rozdával pan Herites a pan Cejnar, to byli fotbaloví soudci, a oni měli takový průpovídky vždycky. Veselé sázet, veselé brát, dovsadí hodinky, vyhraje tušku, právě ten potápěč pod vodu se potápí, právě ten potápěč pod vodu jde. Jedeme dále močálem černým kolem bílých skal, René Vaple. To mělo být Rien va plus, jak se říká v Monte Carlo. A oni si to zčeštili a říkali René Vaple. No a potom jsem dostal taky jeden dopis, kde mě vytýká velmi milý jeden pán, že navádím ke zlým činům, když vyprávím o tom, jak jsem dával do kamen hrací strojky, že tím kazím mládež. No ale já myslím, že hrací strojky už nejsou. Kamna taky ne. A mládež? Chce má mluvit pravda, ne? To se nedá svítit. Dával jsem tam ten strojek, já to teda odvolávám, ale dával jsem ho tam. A potom mě tady píše jeden kamarád, že jsem zapomněl na jakési příhody ze školy, z Křemensovy ulice, kde jsme minule byli v mé třídě. A já jsem si vzpomněl na jednu takovou příhodu s panem profesorem Zemanem, kterou jsem měl moc rád. Ale to vám nebudu povídat tady,
To, jak říkala moje, když byla v 1890 potopa a moje babička se svou sestrou a s náručí dětí se ocitla v zatopené hospodě na Zbraslavi, na které hořela dřevěná pavlač a byli tam sami, tak ta její sestra vykřikla: "Ej, to lítá, kam to lítá? Máry, vem děti a pojď." Načež ona řekla: "Kam?" Tak ty děti složili a začali hasit. A já jsem zase před válkou říkával taxikářům: "Dovezte mě na kamenej most a dost." No a já vám zatím povím tu o tom Gagarinovi. A když obletěl svět, tak si ho zavolal Chruščov a gratuloval mu. No tak mezi řečí se ptá: "Prosíš, Gagarine, když tam lítal nahoře, neviděl jsem takový malinký chlapečky, mají nad hlavičkou jim to svítě, mají křidýlka, tak tam poletujou, růžový zadečky." A Gagarin říká: "Je, tam jich bylo plno." A Chruščov říká: "Já to jsem si myslel, tak to prosím tě nikomu neříkej." No potom Gagarin přiletěl do Říma a papež ho pozval a gratuloval mu. A tak mezi řečí se ptá: "Pane Gagarine, když jste byl nahoře, neviděl jste tam takové malé chlapečky, mají růžové zadečky a nad hlavičkou jim to svítí a polejtujou tam?" Gagarin říká: "Ne, vůbec nic." A papež říká: "Ajaj, to jsem si myslel, tak prosím vás, nikomu nic neříkejte." Já jsem měl babičku. A o ty už jsme si povídali minule, jak jsme byli v křemencárně tam. To byla ta paní, co měla ten obraz s tím hracím strojem. A ona byla krásná, než byla mladá. A ona brzo ovdověla, byla trošku snob. A romantická mladá vdova, měla 4 děti. A taky básnila a psala. Napsala knížku, která se jmenovala Znělky duše. Takový malý růžový sešítek, sama si to vydala vlastním nákladem. Ještě to mám schovaný. No a ona znala moc věcí a hrala divadlo a tak. A ještě než jsem chodil na gymnázium, tak už mě otravovala svými latinskými znalostmi a vlastně mě naučila naspaměť takovou latinskou říkánku. A takže já jsem vlastně toto už znal, pak když jsem chodil na gymnázium do křemencárny, na reálné gymnázium, když jsme se začali učit latinsky. Amo, amare, amavi, amatum, miluji, a puella, puelle, dívka, puer, puerý, chlapec. No proč ty základní pojmy životní? A jak jsme se tak pak učili dál a šli jsem ze třídy do třídy, až potom jsme přišli nahoru. A tam jsme se pak učili Gallia omnes divisa est in partes tres quarum unam in colum velge alia punctitani. Už to zapomínám, teď už jsem málo mluvil v latinských chovárnách. A tam jsme měli profesora Zemana, to byl nádherný člověk, pan profesor Zeman. On to byl původně Zeus, který chodil v žaketu, v proužkovaných kalhotech, krásnou kravatu měl, plastron, plnovou z bílý, krátký, a vypadal nádherně a měl osobnost, personalitu. On když udělal hm, a kouk se, tak bylo ve třídě ticho. A my jsme se nějak iritovali. On iritoval mě a jeho, jak to tak mezi mužskými bývá, bez rozdílu věku, že tím, že jsou si sympatický, tak se tvářejí na sebe zle. A no tak jsme, on mě měl na mužce neustále. A mimochodem, on to byl, který naučil Voskovce a mě milovat středomořskou kulturu, staré Řecko a Řím. Protože on uměl vyprávět o mytologii asi tak jako Bernard Shaw. On byl svým způsobem Bernard Shaw, byl taky tak vysoký, ale nebyl tak vychrtlý. A nebyl tak ošklivý, a nebyl tak drzý a potěuchlý. A taky nebyl tak geniální. A možná, že byl, kdo ví. No a nějak jsme byli, on přednášel v té samé třídě, co byla ta kamna. A
přišlo na přece slovíčko, neobvyklé slovíčko, myslím attendere, nebo já už nevím, attendere, no to bude vědět pan profesor Štech tohle. No a on se na mě podívá, ano, to by nám tady mohl vysvětlit Werich, on chodí velmi často na Malou stranu, on chodí s takovou velikou krásnou dívkou a je stále do ní zahleděn, takže když mě potká, tak mě ani nepozdraví. Jo, to byla pravda, já ho viděl, ale dělal jsem, že ho nevidím. A chodil jsem za tou vysokou dívkou, mě bylo 18, 17, to jsem já věděl. A to byly dvě sestry. A nevím, co se s ní stalo. No, prostě on na mě přijde s tímhle ctím a já jsem vstal, když mě to řekl. A ozvala se babička. Já tak vstanu a povídám, pane profesore, jdeme-li přes Karlův most z pravého břehu na levý, nedaleko první věže po levé straně jsou soší, které představuje panu Marii, a ona snímá svého syna Krista Pána z kříže a pod tím je napsáno o vos omnes, kvi transitis perviam, attendite et videte, si dolor est sicut dolor meus. A on se na mě podíval a udělal já jsem si sedl a chvilku bylo ticho, protože já jsem ho převez. A to se málo komu podařilo. A pak jsem ho ještě jednou mohl převést, totiž přejezd. To už jsem byl ženatý a měl jsem automobil. Ideál dnešního mladého manžela mít automobil, jenže já jsem měl dítě a to není jejich ideál. Já měl ženu, automobil a dítě. A pan profesor jde přes ulici a já ho málem zajel. Zastavím a pán, pane profesore, já vás málem zajel. No a slovo dalo slovo, já ho vzal do vozu a přivez jsem ho domů na oběd. A tamhle bydlel, tam, jak je to bílé okýnko, zarámované, ty ze záchodu. A tam byla terasa a tam byla lípa. Pod tou lípou jsme seděli a jedli a tam jsme si tenkrát spolu řekli, že jsme se vlastně měli rádi. A že jsme celá ta leta, co on byl náš třídní profesor, že jsme vlastně sebou tímto zlým způsobem koketovali. A já jsem mu vděčný, že mě naučil chápat mytologii a že mě naučil chápat lidsky. Protože to byl velice báječný člověk, vzdělaný, chytrý. A určitě, že to byl jeden z nejmilejších profesorů, které jsem v životě měl. Články máme zavřený, tak si zase dáme jednu anekdotu. Jak přišel pan Kohn k panu Tomu, nikdy se nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, ale to je jedno. Přišel k němu a povídá mu, teď vy jste nám ani neřekl, že se vám vaše etelka vdala. Říká, no co, já bych jim říkal, že se naše etelka vdala. No. Tak tady u těchto závor vám nebudu vyprávět žádnou anekdotu, protože tady přecházejí všechny anekdoty. Tyto závory jsou anekdota sama pro sebe, už od Rakouska, to je skoro uprostřed Prahy, a je zjištěno, že z 24 hodin denních 6 hodin jsou ty šraňky zavřeny. Takže oni vlastně regulují, tedy ty závody regulují tepot pražské dopravy, tempo. Tady se to vždycky zastaví, aby se to tam ulevilo. Je zajímavé na tom, že je to velice tedy frekventovaná křižovatka, že tady hlavně jezdí těžké nákladní automobily s budovatelským nákladem, který spěchá. Ovšem před těmi šranky se ty hlavy jenom vyčistějí a člověk lépe potom přemýšlí, že ano, a neudělá žádnou chybu. Jak vidíte, stroj se blíží a ten kous, to je všecko, to je zadarmo, aby se nám lépe dýchalo. No, dalo to velikou práci těm, kteří vládnou městu Praze, ne tedy dnešních dnů, ale i před nimi a před nimi a před nimi, protože to je tady od nepaměti, aby zabránili tomu, aby se šraníky odstranili z
vnitřku města. A já vám můžu prozradit, že to je hlavně proto, snad neprozradit žádné velké tajemství, že kdyby byla válka, tak se ty závory všecky zavřou a nikdo nemůže ven a nikdo nemůže sem. Jenom ty vlaky. A ten kous.